Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dubský a tohle je pořad Show and Tell, ve kterém vám představuji karty, ať už z mé osobní sbírky nebo karty k nám na prodej na náš web absolutecardcollector.cz. A dneska tu máme obojí a máme tu ale jediného hráče a tím je Connor McDavid, moje hlavní sbírka aktuálně. Půlka z toho jsou karty do mé osobní sbírky a zbytek jsou vlastně duplikáty z různých lotů a prostě karty, co jsem sehnal za dobré ceny Connora McDavida. Video jsem načasoval asi správně, protože vstup do sezóny se Connorovi i Edmontonu velice vydařil a Connor zaznamenal v prvním zápase hnedka hat-trick a připsal si 4 body, takže ideální načasování sezóna nám odstartovala, mám radost a mám chuť si i přidat nějaké karty do sbírky, která vlastně touhle hromádkou překoná hranici 400 karet. No, první hromádka jsou tady karty obyčejnější do sbírky, pak je pár lepších, nečekejte žádné high-endy, já jsem spíš sběratel paralek různých insertů a vlastně hlavně barevných duch z paralek, takže levnější karty, jednou za čas si pořídím nějakou lepší, ale ty ceny u McDavida jsou opravdu vysoké a pak spoustu duplikátů, také většinou levnější karty, takže jdeme se na to podívat. Ta prostřední jsou karty, ze kterých mám největší radost a nakonec si necháme přehled toho, co se objeví vlastně na Absolutu v nabídce, co můžete si pořídit i vy. Tohle projedu trochu rychleji. Začneme Parkhurst a Parkhurst All-Star. Jsou to vlastně karty z různých lotů nebo z Checkout My Cards, ty karty se dají sehnat docela levně, nebo právě v těch lotech jsou to většinou právě ty levnější karty, které se nevyplatí a objednávat po jedné kartě a platit vlastně více za poštovné než za kartu samotnou. A nové Parkhurst a Insert Ice in Their Veins, celkem pěkná karta, myslím, že už byla jedna na webu, právě duplikáty některé už jsem dal ty nové. A pak tady Bronze Border, tuším, a teď si nejsem úplně jistý, ale tohle bude epaková Bronze Border, ty jsou levný, pak jsou ještě Golden, nebo Gold Border, ty jsou zase právě dají sehnat v balících a ten odstín není o tolik jiný. Pokud byste vlastně na kartě to napsáno není, tak je to docela matoucí. Pak ty jsou ze starších, Parkhurst, pěkné inzerty, lesklé, View from the Ice. Tohle bude vlastně ročník 1920, tohle bude dřívější, View from the Ice 1819 a tady Hailstorm a 1920. Inzerty z Parkhurst, pak tu máme několik karet ze série MVP, a to vlastně SP řadovou kartu, Ice Battles, MVP Domains, a Pinpoints v Gold variantě. To jsou poslední 2022-2023 a Before and After z Lenska, taky v gold variantě, Silver Script, tyhle jsou 2021 a 2021-2022 Blue Factory set, vlastně ten set jsme měli taky v prodeji, koupíte box s celým setem v téhle paralelní variantě a jedny z hezčích insertů z MVP a to jsou Heart Attack v základní i ve zlaté variantě. A dvě karty, které nám takhle samotně nic asi neřeknou, jsou to MVP puzzle, které já mám rád. A to jsou z ročníku, vlastně takhle vzadu je normálně hráč. A je to ročník 2021. A tohle je vlastně část z karty velké. Potom můžete si složit. To jsou z těch cenově nejdostupnějších sérií. Pak tu mám z Upper Deck SP, tady vlastně je SP a ne SP Authentic, na karta vypadá stejně. Tady právě SP Authentic a True Leaders insert. A ze Synergy mi chyběl tady tenhle insert. Sensational Seasons 16-17, ale jsou to Synergy, pardon, teď jsem si 19-20. A z výměny s Milanem Jarošem mám tuhle super kartu a to je Tall Boys Yellow Border, ty jsou pouze v blástrech.
A tady stále mám velkou radost a to jsou opičí Blue Border a je v superovém stavu. A vlastně Connor má v tom setu právě řadovou kartu a ještě asi 3 subsety. A snažím se to dozbírat vlastně v základní, v modré, v červené variantě a pokud možno i v té Neon Green, ale to už jsou trošku jiné ceny. Tady Tim Hortons, insert, 1920, highly decorated, red paralelka a tohle je Compendium Series, to je vlastně APACová série, tak jak by APACové karty podle mě měly vypadat a vycházet pouze vlastně formou APACu. Takže Compendium Series. A teď přejdeme na oblíbené série. Začneme platinumkama. Upíči Platinum Insert Photo Driven. Paralelka, Rainbow Color Wheel, taky můžete získat jenom z IPECu. Ještě jsem neměl Retro a Retro Rainbow. A tady máme zajímavé karty ze série Credentials. Tohle je Credentials Debut Moments. Insert. Tohle série je docela drahá kvůli Makarovému ročníku. A tady ta, mně se ty řadové karty nelíbí, ale tady tahle jediná paralelka se mi líbí, už jsem ho myslím v Showtelu měl, ale měla poškozenou horní hranu. A zase jsem zapomněl ten i checkboard. Ten její název, checkboard teď nevím, ale každopádně tahle se mi graficky líbí. A další, a tohle je zase IPECový insert ze série Extended. Ripple the Twine. A kanvaska s Ovečkinem, na oblíbené portréty, ale taky se mi pořídil do sbírky. Pak to máme porovnání, tyhle mám nejradši z portrétů zatím, co vyšly. Tyhle se mi graficky líbí určitě nejvíce, ale to máme tyhle ty portréty. To se mi taky úplně nelíbí, nicméně to lepší než tohle. A tady máme jeho sophomore portrét z ročníku 16-17, ty jsou taky pěkné. Tohle nahoře nenechám, tak. Pak je tu ze série Extended Achievement karta Electric Ice, jestli si pamatujete z 90. byly paralelky v series Electric Ice, tak tohle je celkem vzácná karta, myslím si, že kolem $10 se může pohybovat. A pak Triple Exposure. To má jenom pár hráčů, myslím, že to vychází ve speciálním blástru, tady tyhle varianty, kdy tam je ten hráč třikrát. Silver foil, paralelka checklistu, Dreisaitla s Connorem a potom výsledek vlastně caseu extended, breaku extended, nevím, jestli to byl celý case, Connor na tribute, Connor na SPX finite, do 2999. Jo, a ty lepší karty budou ještě v té hromádce. A tady insert Predominant, který se mi líbí, a Predominant Gold, který se mi líbí hodně, protože to je takhle silná karta oproti té základní. Krásná, krásná karta. Tak, teď přejdeme na ty karty, se kterých mám největší radost. Tady tenhle záběr mám hodně rád. Není úplně nadšený, ale spíš jenom odchází vlastně do kabin. A tohle je francouzská varianta, můžete vidět tady opravdu dole napsáno. A tady pokračujeme výsledkem group breaku Edmontonu v Extended, takže SPX Retro Insert vlastně tribute designu, myslím 98-99, SPX, krásná karta. A pro mě jedna z nejlepších karet. Black Diamond, Quad Diamond, Connor, McDavid, 4 diamanty, takhle by měly Black Diamond vypadat, ne jak ty, co jsme si ukazovali včera, to by měla být nová série, ale tady tohle a diamanty se mi líbí strašně, jo, tím, že ti nejlepší hráči mají vlastně ty 4, ty čtverečky tam, úžasná karta. A od Platinum, jak jsem vám taky neukázal všechno, takže budu ukázat po jedné, a tohle se mi designově strašně líbí. Je to Retro Blue Rainbow do 149, konkrétně 20. Z posledních platinumek 2021.
designový suprová karta a nový insert v platinumkách a to je opičí Platinum Premier Superstar Connor McDavid. Tyhle dvě karty už se pohybují kolem 20 až 40 dolarů. Záleží podle aktuální formy, takže to už jsou pěkné kousky. A potom z loňských extended, které jsou malinko, ty letošní se líbí hodně, ty loňské byly trochu přelíženy. Myslím si, že to byla taková ta poslední série na hraně, kdy těch karet bylo málo a pak už jich bylo hodně. Ale některé karty jsou tam krásné a tohle třeba ty Pro Sun Prospect, samozřejmě zase to vychází z designu, který Aprodek udělal už před 20 lety. Nicméně krásná karta, to je tuším jedna na box a limitace 1000, ale Pro Sun Prospect Connor McDavid. No a pak tam měl vlastně celý svůj set Connor Victory, Ultimate Victory a dokonce byl i v paralelních variantách, tak po kouskách skáním tady je Red do 350. Myslím, že to je 10 karet Conora McDavida. A pak se mi podařilo za relativně slušnou cenu kolem nějakých 20 dolarů sehnat i silver do stovky. Má teda malinko posunutý limit dolů, ale karta moc pěkná. A zakončím to kartou, ze které mám velkou radost. A to je Dazzlers Green. Vlastně loni vycházeli, nebo loni je to 2021, takže v tom ročníku vyšli poprvé. A z toho roku už mi chybí jenom ta nejvzácnější nebo nejraritnější, dalo by se tak říct, a to je pink, takže mám modrou, oranžovou, teď zelenou a už pokukuji nebo čekám na nějakou dobrou nabídku na pink paralelku. Takže tyhle McDavidy dám postupně do sbírky a můžete vlastně tam dát komentář nebo dát like, myslím, že si ta sbírka vede mezi ostatními celkem dobře. Jsem říkal, už tam bude 400 karet. A teď si projdeme, co se mi podařilo sehnat vlastně někdy na prodej. Tyhle už jsem myslím ukazoval a tohle jsou sice řekněme obyčejná řadovka, ale cenově se pohybuje v nějakých 5 až 10 dolarů do 10 dolarů, protože to je první řadová karta Conora McDavida na Series. V Americe tomu přikládá větší hodnotu nebo velkou hodnotu a i tady už lidi o to mají zájem, myslím, že 2-3 jsme prodali, takže tady další dvě. A pak řadové karty, tohle je zase Anniversary z 1920 Series 1, tam vyšel vlastně UD 30 let Anniversary a byl tam Gretzky Roa a Conor McDavid a každému vyšla 10 karet v designu jednotlivých let, jak šli po sobě. Tak. Pak tu máme Portrait, Shooting Stars Red, ty mají taky docela velký poměr, vkládání NHL Worldwide, Under 25 insert, Dazzlers, poslední, ty druhý roční, kdyby, pak spoustu Synergy, jsou obyčejné ne Bounty, pak je tady modrá, All Star Variation, Insert, Concentrates, Impactful Performers, zelená Ice, Green paralelka, OPG řadové karty, které se taky špatně schání, Credentials Inserted, ten debut moment jsem sehnal vícekrát, Stars of the Night Insert, s Tim Hortons, krásná canvas a paralelka Red Die Cut. MVPčko Before and After a zlatý, insert z Parkhurstech a Skybox, Alliance, Net Deposits, potom z posledních alurek City Sally a mé oblíbené inserty z prvních alurek a to Iced Out a Winter Storm Warming z 1920 a pak z 1920 Platinumek Best of the World, Best of the World třikrát, Retro paralelka, která už se taky hůř schání, Net Magnet a teďka dvakrát retro ještě a tyhle ty paralelky vlastně 2021 Pink Mate, Rainbow bude dvakrát a dokonce Sunset, která vypadá super. Takže to jsou McDavidi, kteří se objeví nabídce na webu
A my si dáme soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme na našem YouTube kanálu o box. Tento měsíc dokonce soutěžíme o box Clearcut, který obsahuje jednu podepsanou kartu a je to box v hodnotě 2500. A co můžete udělat pro to, abyste ji získali? Stačí, abyste byli odběratelem našeho YouTube kanálu a abyste odpovídali na dotaz. Stačí pouze na jeden v jednom videu, ale na čím více odpovíte videí v měsíci říjnu, tím větší šanci máte získat box Clearcut. Protože za každé video, kde odpovíte, získáváte jeden hlas do závěrečného losování o box. Vlastně teďka budeme losovat výherce boxu Pacific Adrenaline za měsíce září a kolem 10. až 15. listopadu potom vybereme výherce boxu Clearcut. Takže vrhneme se na dnešní otázku a ta je taková více složená a bude se týkat samozřejmě Conora McDavida a ptám se vás na váš názor a na tři věci. Kolik si myslíte, že budu mít karet ve sbírce McDavida na konci základní části? Kolik si myslíte, že ta sbírka bude mít pochval, to znamená vlastně lajků, jak kdyby palců nahoru? A kolik si myslíte, že bude mít Conor McDavid bodů v základní části této sezony? Takže tři tyhle údaje samozřejmě nemusíte se trefit, stačí mi napsat váš názor. Jediné, co asi budeme kontrolovat, je, že dáte méně lajků nebo méně karet, než již ve sbírce na absolutu jsou. Sbírky najdete v sekci galerie, když napíšete McDavid, vyjdou vám sbírky McDavida, měli byste tam najít jednu pod mým jménem. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí. Nezapomeňte dát like, okomentovat a dát hlavně odběr. Mějte se krásně a užívejte víkend. Ahoj. Thank you.